Jirkému Bráchovi, poděkoval také Michalu Kolářovi, tady je Juraj Sagan. Poděkoval také své rodině, řekl, že tady měl fanoušky ze svého rodného města, ze Žiliny, tady představuje svého bratra Juraje a mezi nimi Michal Kolář. Tohle je kompletní slovenský tým, který tady ve třech předvedl fantastický výkon. A poděkování Michalu Kolářovi, který tam otáhl ty kilometry nějakých 5 až 3 před cílem. Slovakia on top of the world again. He can speak better English. You it's great to have a leader. He's the king here. So takže ten král je jasný, jak říká Michal Kolář. It's great to ride for a guy like Peter. Tak to je jezdit pro takhle skvělého jezdce. Especially when we're best friends, you know, us three. Když je to ještě můj skvělý kamarád. This is just... We did it last year, we did it this year. Loni se nám to povedlo, leto zase. Loni také ve třech. Little party tonight, very small party. I don't know if it's possible here, but for sure we have to, yeah. Tak otázka je, jaká bude dnešní party, a Petr Sagan připomněl, že si není jistý, jestli to tam půjde, protože v Dauha není tak jednoduché získat nějaké nápoje, které by trošku podpořily tu náladu na party. You'll see it tonight. Tak myslím si, že nejvýstižnější byl ten začátek, kdy Petr řekl se,